Takže sledujeme předposlední rozběh. Kategorii dorostence 1 bude 15 metrů s překážkami. Na startu se může připravit do první dráhy Dobrata Tomáše z DH Olomouci a do druhé dráhy Souček Daniel z DH Libňato. Nyní dráha číslo 1 Dobrata Tomáše z DH Olomouci a dráha číslo 2 Souček Daniel z DH Libňato. Nynější